Dobrý den, vítejte u posledního červencového magazínu Českokrumlovské televize. Je tady přehled zpráv s Josefem Peclem a já se vás pokusím zaujmout pestrou nabídkou pořadů, které jsme pro vás tento týden natočili. Sehnat zubaře je dnes pořádný problém a když z obce odejde, starosti nastanou obyvatelům i radnici. Ve Větřní se podařilo téměř neuvěřitelné a v nejbližších dnech tam opět začne fungovat zubní ordinace i lékárna. Představíme vám novou paní zubařku i její novou ordinaci. Možná nevíte, že naše město je místem, kde sídlí firma, která je světovým lídrem ve výrobě dřevěných kosmetických tužek. A aby svoji pozici upevnila, začíná s výstavbou nové výrobní haly. Tam najde práci dalších 150 lidí a tak jsme se na slavnostní výkop, tedy spíš výhrab, zajeli podívat. Malované štíty stavení Holašovické návsi se staly již po 18. dobovou kulisou selských slavností, na které se každoročně sjíždí na 230 lidových umělců a řemeslných tvůrců. Tato třídenní akce je nejen krásnou podívanou na lidová řemesla, ale nabízí i pestrou škálu kulturních programů. Letní dětské tábory mohou vypadat různě. My jsme se tentokrát vypravili do Doudleb, kde měli svůj tábor mažoretky. Divadelní představení Dívčí válka je nekonečný ohňostroj vtipu a zábavy v podání hereckých osobností, jakými jsou například Oldřich Navrátil, Roman Skamene, Mojda Maďarič, František Ringo Čech či Sandra Pogodová. V rámci hořického kulturního léta se zde divadlo opět představilo a úplně vyprodaný letní areál hřměl smíchem. A to jsme ještě se všemi zmíněnými v báječné atmosféře, která tady panovala, natočili krátké povídání. Neděle patřila tradiční pouti v Černici, malebné vesničce, jen malý kousek od Krumlova, kde atmosféra pořád ještě připomíná doby dávno minulé, bez překřikujících se kolotočů a stánkařů se vším možným i nemožným. Nebude chybět Svět podle Matěje, kde bude hovořit principál divadla František Ringo Čech, putovat po Doudlebsku budeme tentokrát do Nedabile a povídánku o princi s popleteným srdcem nám přečte Pavel Soukup. Prázdniny se za pár dní překlopí do své druhé poloviny a já nevím jak vám, ale mně přijde léto jako úplně nejkratší část roku. Tak si ho užijte co nejlépe a když budete mít chvilku, tak se na nás podívejte. A nepřepínejte, jsme přece vaše domácí televize. Podíváme tady. Já se takhle. Paní autorka si nechala tady vymalovat v barvě. Barvě totiž křesla, aby to bylo veselý. Aby když přijdou ty lidi zubaři, aby to bylo pořadou do nějaký nemocnice nebo vůbec tomu zubaři, takhle mají strach. Takže aby ta barvička jim trošku to změnila. Samozřejmě ještě uděláme dekorace. Příštím týdnu tady bude už nové křeslo zubařské, budou tam ještě ty věci s tím spojené, které jsou tam. Přijde samozřejmě vybavení, nábytek, všecko. Takže tože budeme to... Prostory si myslím krásný. Krásný, výhled nádherný. Lidi sympatický. Děkuji. Opravdu, opravdu hodně sympatický. Prostě jeho Češi, že? Tady vlastně si dala antistatická podlaha, aby se vlastně tam mohla provozovat praxi, takže se předělávalo trošku ano. Křeslo, protože budeme mít modernější křeslo, takže z toho velice, budu vlastně velice moderní, vlastně skutečně ta planmeka, nevím, jestli se může dělat reklama třeba, ale opravdu ta planmeka je jedna z nejlepších křesel. Budeme mít i panorama, což je výhoda pro místní, aby nemuseli dojíždět k tomu do Krumlova nebo ještě dál, aby jsme okamžitě mohli ošetřit toho pacienta. Vedle tady máme si rengen. Vedle máme ano rengen, rengenovou místnost, takže já myslím, že doufám, že budou spokojení. Já doufám taky. A kdyby se mě nebáli, já proběhla, myslím, že jako hodně, hodně hodná. A samozřejmě i dětská musí přijít, aby se ta prevence tady u těch dětí je strašně důležitá. Když budeme to od malinka, tak nebudou mít problémy, až budou větší. Je pravda, že skončila ta pravidelná prevence, co byla ve školní. To je školní, škoda. To je velká škoda, která to je velká škoda. To by opravdu, kdyby se to obnovilo, tak možná, že se podchytí už hned od začátku, že ty kazíky. Paní doktorko, kdy se můžeme těšit? Já bych strašně ráda toho 1. srpna. Doufám, že se mi to podaří, že se mi to povede. Pokud jako něco se nám, já nevím, doufám, že se nám to povede, pane starosto.
to řekněte, toho 1. srpna, doufám. V příštím týdnu, to znamená, to je předposlední týden před koncem měsíce července, tady víte, je tady vlastně všechno připravené pouze na instalaci, to znamená, že v úterý mají přivést křeslo, ano. Teď už je to opravdu jenom na firmě, jak dlouho bude schopna, nebo za jak dlouho bude schopna to instalovat. Já si osobně myslím, že křeslo plus ty věci, myslím, že jeden den, že by... během toho jednoho týdne, že by to asi stačilo na nějakou... Jinak tady je opravdu všechno, co je udělané. No, je to tady opravdu hezký. A těšíte se? Moc se těším. Opravdu moc se těším. V Českém Krumlově začala výstavba nové haly firmy Schwan Cosmetic Česká republika. Firma díky této investici nabídne už na konci roku 2017 150 nových pracovních míst. V roce 2001 jsme tu začínali v pronajatých prostorách ze 130 zaměstnanci a vyrobili do roka prvních 15 milionů kosmetických tužek. Po dokončení nové výrobní haly nás bude až 800 a počítáme s výrobní kapacitou 180 milionů kosmetických tužek ročně, uvedl v úvodním projevu jednatel Schwan Cosmetic Česká republika Jaroslav Jírovec. Symbolického výkopu vedle již započaté stavby se ujali zástupci mateřské společnosti a za českou stranu tak učinili vedle jednatele Jaroslava Jírovce ještě náměstek ministra obchodu a průmyslu Jiří Koliba a ředitel odboru zaměstnanosti generálního ředitelství úřadu práce Jan Karmazín. Český Krumlov v podstatě slouží jako taková laboratoř nebo typický vzorek pro Českou republiku. Že z původního stavu, kdy jsme měli hodně vysokou nezaměstnanost a vítali jsme každého investora, který dokázal naše děti zaměstnat, se dostáváme nyní bohužel až do opačného extrému, že investorům, které bychom tu rádi viděli, kteří zaměstnávají naše lidi, kteří přináší výrobu s vysokou přidanou hodnotou, kteří přináší nové světové technologie, tím v podstatě nemáme moc co nabídnout právě z hlediska lidského potenciálu, protože pokud se bavíme o nezaměstnanosti 4-4,5%, tak to znamená, že až na některé výjimky spousta lidí, kteří pracovat chtějí, zaměstnaní jsou prakticky všichni. Takže narážíme právě na tu bariéru nedostatek kvalitní pracovní síly pro nově vznikající provozy. Jsem přesto velmi rád, že v Českém Krumlově takovýto nový provoz vzniká nebo se rozšiřuje, protože jedná se o technologie, které jsou skutečně na světové úrovni. Nakonec z výrobky této kosmetické firmy se setkáváme po celém světě. Je to technologie, která nezatěžuje životní prostředí a každý takovýto osvícený a kulturní investor je v České republice vítán. Tady v Českém Krumlově v příležitosti prvního slavnostního kopnutí nebo spíš, už vidím ty nástroje, rýpnutí v rámci zahájení výstavby nové výrobní haly. Dneska pokračujeme v jedné z nejúspěšnějších historií v celosvětové výrobě dřevěných tužek za posledních 10 let. Ten Schwan Cosmetics hier in Krumlov hat sich in dieser Zeit zu dem weltweit führenden Kompetenzzentrum für Holzstifte entwickelt. Protože za tuto dobu se Schwan Cosmetics v České Krumlově vyvinul v tu firmu, která je opravdu celosvětovým lídrem ve výrobě dřevěných tužek. Jestli můžu poprosit, pánové, tak na zdar celé stavby proveďte slavnostní
Tak my jsme začali stavět proto, že jsme dneska roztrkaný po několika místech tady v průmyslové zóně, takže jednak chceme dostat všechno pod jednu střechu a samozřejmě je s tím spojený navýšení kapacity. Vy jste v Českém Krumlově vlastně předvedli takový docela mimořádný úspěch, protože jak tady zaznělo před 12 lety, to byla malinká firmička a dnes jste světovými lídry. Jak se žije s takovým vědomím? No, je to akorát starost a zodpovědnost. Poznat není to něco, co bychom si každodenně užívali, ale spíš to pro nás znamená výzvu a spoustu práce, aby jsme tuhle pozici nestratili a udrželi. Že? Od světového lídra se čeká, že bude přicházet s novinkama, a ne že bude někde opisovat. A daří se vám to? Daří se nám to, ale musím říct, že díky spolupráci s mateřskou firmou. Je na tom zaangažováno spousta lidí ve vývoji, v mateřské firmě i u nás. Nabízíte třeba jako firma nadstandardně, abyste si ty lidi udrželi? Snažíme se v poslední dobu, protože máme ten samý problém, rozšiřovat program zaměstnaneckých benefitů. Takže samozřejmě kromě těch standardních, jako je týden dovolený navíc, tak máme 13. teď jsme přidali 14. plat. Valorizujeme každý rok mzdy, takže běžně to bývá průměru kolem 5% ročně. Letos jsme to zdvojnásobili, takže letos to bude 10%. Je tam životní kapitálové pojištění, jsou tam nějaké poukázky v rámci zdravého podniku, to znamená vstupenky všude možně různě. No a já bych určitě asi nebyl schopný vyjmenovat teď všechno. Takže máme tady tým lidí, kteří na tom systematicky pracují, aby jsme to rozšířili. No. Krátka se chceme odlišit nějakým způsobem. Jak je to s tou věrností těch zaměstnanců u vás? No, já musím říct, že potýkáme se s fluktuací taky. No, takže moc bych si asi fandil, kdybych řekl, že to tady je významně jinak než jinde. No. Ale myslím si, že si to uvědomujeme a makáme na tom. Může hrát roli to, že ti lidé tady pracují rádi, i to, že ta vaše továrna vlastně nevypadá jako továrna? Tak roli to hraje, no. My jsme zažili obrovský růst. A musím říct, že to trošku bylo na škodu tomu rodinnému klimatu. No. Protože když nás tady bylo 100, 150, tak jsme se se všema znali jménem a bylo to hrozně fajn. A ty lidi, kteří tuhle tu dobu zažili, tak to vnímají jako maličký zhoršení, ten dnešní stav. Dneska to tak není. Ale snažíme se udržovat nějakou rodinnou atmosféru a sám jste slyšel teď, co říkali kolegové z mateřské firmy, je to jedna z priorit. Spokojený zaměstnanec. Základem třídenní lidové slavnosti v malebné vesnici Holašovice je lidový jarmar s ukázkami tradičních i netradičních řemesel z celé České republiky i ze zahraničí. Na jednom uceleném prostoru rozlehlé návsi mohou návštěvníci slavností zhlédnout ukázky řemesel či zakoupit si výrobky z keramiky, kůže, proutí, paličkované krajky či tkaných oděvů. Předvádění původních řemesel a technik v dnešní přetechnizované době vytváří velmi působivou podívanou na dovednost a cit pro tradiční lidovou výrobu, která se váže k dávno zapomenutým časům. Po dobu celé akce si návštěvníci mohou užít nejen pestrý kulturní program, ale pro děti jsou k dispozici tvůrčí dílny, kde si mohou vyzkoušet kreativní tisk na trička a tašky pomocí razítek s různými dětskými motivy, navlékání korálku a náhrdelníku, malbu na dřevěné motivy zvířátek, ruční zdobení perníků, malování keramiky či ruční kování na kovadlině. V třídenním kulturním programu vystoupilo více než 350 účinkujících z Čech i zahraničí. Začínám prý s oválný koš, dýnko na ovál. Každý ten koš má nějaký tvar a počet osnov, ze kterých ten tvar potom vychází. Tady je například připravený na kruhový koš a tady to bude oválný. Jak se člověk stane košíkářem? Že se vyučí. Já nejsem vyučený, žena je vyučená košíkářka, pletařka nábytku. Já jsem vyučený u ní, takže děláme spolu. Jak dlouho se tomu věnujete? No, já asi
10 let, žena 37 let od vyučení. Učitelka má pauzu. Jste držitelkou hrdého titulu nositelka lidových tradic. To není úplně běžné ocenění a spousta lidí to nemá. Jak jste se k tomu dostala? No, jak jsem se k tomu dostala? Hlavně jsem se dostala k tomu díky tomu řemeslu košikářskému a předávám tu tradici dál, ale úplně od začátku. Tím, že si pěstujeme proutí a učíme lidi historii košikáření, jak se používaly ty koše, na co se používaly, že děláme podle historie třeba borůvkový koše, košíky na dřevo, košíky všeho druhu, ale i učíme, jo, učíme pletení, takhle když jezdíme třeba ty řemeslné akce, tak předvádíme to řemeslo a učíme to řemeslo vlastně dál, no. Váš manžel říkal, že se tomu věnujete už 37 let? No, já jsem vyučená na mělníku, vyučila jsem se v nábytku, houpací křesla, závěsní křesla, různé stěny a tak dále, ale když jsem tam pracovala, tak tam dělali takový dědulové, starý, s fajfčičkama, tak dělali tu hospodářskou košíkařinu, to znamená ze zeleného proutí. Takže to se mi hrozně líbilo, tak teď dělám já, babka, už tu hospodářskou košíkařinu, co tam dělali tu dědulové. No nádherný, jsem do toho zamilovaná a už u toho skončím. Ten základ, tam jsou 3 na 3 a začne se to rozplejtat. A důležitý, tohle bude 3 proříznové prostřed a proříznové těma třema. Přesně tak. Jo? A důležitý u toho košíku je udělat dno a pak tam zasadit to ucho. Jo? To ucho musí být zasazené až do toho dna. To je důležitý kvůli nosnosti. Držitelé tradice lidové kultury. Jak jste se dostali k modrotisku? No, to už je rodinná záležitost. Vlastně syn je 6. generace, která pokračuje v té výrobě toho modrotisku. Takže dodáváte třeba na lidové kroje? Na lidové kroje, šátky, fjertochy většinou se dělají. Valašsko a valašský lidový kroj by bez modrotisku vůbec nemohl existovat. No, nemohl by existovat, no. Takže máte asi pestrou paletu souborů. No, máme jednak souborů, pak máme vzorů, máme asi cirka 200 vzorů, kterýma jsme schopni natisknout právě tady ty fjertochy nebo šátky, zástěry. A jak se dělá takový modrotisk? No, tak je to stará technika ručního potiskování, k tomu jsou takové formy, dřevěný nebo kombinace dřevo s kovem nebo celokovový, kdy vzor je vybitej do toho dřevěnej desky, no a pomocí takové tiskařské rezervy, kterou si vždycky ty barvíři vařili sami podle svých takových receptur, to natisknem na bílý plátno, pak se plátno barví v barvě indigo, po obarvení se to vypere v kyselým roztoku octa, kde odstraníme tu rezervu a protože to plátno předtím bylo bílý, tak ten vzor ostane bílej. Vy nabízíte úplně zajímavou možnost pro lidi, kteří si to chtějí zkusit doma, že jim pošlete vlastně základní věci a potom si člověk může udělat modrotisk vlastně sám. Tak, máme to tak nazvaný, udělej si svůj modrotisk. Jedna možnost je to, že navštíví našu dílnu, podívají se, jak ta technika se dělá, vemou si od nás tu rezervu, eventuálně plátno, doma si to potisknou nebo pomalujou ručně. No a pak to zpětně nám vrátí, my jim to obarvíme a pak si z toho udělají nějaký výrobek.
Radžiho Holešovice. Holešky forever! Pak to tady máte krásného? No, děláme takové staré historické řemeslo, všecko je to ze dřeva, co vidíte, a jsou to formy a je to tak barevné, protože jsou to různé druhy dřev. Tmavé třeba jsou ořechy, většinu ovocné stromy, švestky, hrušky, jabloně, podle druhu jabka. A to ty hlubší byly máslenky, to se používalo na máslo a dneska přes potravinářskou fóliu natlačíte cokoliv. Je to staré historické řemeslo, dědičné, dělal manželův tatínek, dělal jeho tatínek a dělá náš syn. A jestli chcete vědět, kde ho najdete, v Českém Krumlově, prosím, v hotelu Růže. Mezi jižní Moravy, země moravská, kraj brněnský, okres břeclavský, jedina Krumlíř. Samé víno, samá merunka, žádný les. Má obec Větřín opět vlastní zubní ordinaci a po roce i novou lékárnu. Se starostou Antonínem Krákem jsme si povídali také o tom, jak pokračuje cesta obce Větřín ke statutu města. Pane starosto, vy jste včera na kraji předával ocenění celníkům za ochranu bezpečnosti na našich silnicích. Jak se to potkává celníci a bezpečnost na silnici? Dobrý den všem. Pokud bych se měl vyjádřit ke včerejšímu předávání těch věcných darů pro naše celníky v rámci Jihočeského kraje, bylo to takové vyvrcholení velmi dobré spolupráce mezi Jihočeským krajem a mezi celním úřadem Jihočeského kraje. Konkrétně se jednalo o dary, které by měly posloužit celníkům při jejich výkonu, jejich práce, především nad dohledem nad našimi silnicemi. Konkrétně se jedná o to, že naši celníci společně i s policisty České republiky provádějí kontrolu v rámci nízkorychlostního kontrolního vážení. Především se jedná o přetížení našich kamionů, ale i kamionů těch zahraničních dopravců. Jenom pro vaši informaci, jenom za rok 2015 provedli více jak 600 těchto nízkorychlostních vážení a z toho více jak přes 45% bylo zjištěno, že tyto kamiony byly přetíženy. Již z minulosti víme, že jsme spoustu finančních prostředků investovali do našich silnic, především druhých, třetích tříd. Mám pocit, že v rámci Českého kraje bylo mnoha set kilometrů znovu zrekonstruovaných, zmodernizovaných a určitě nechceme, aby nám tyto přetížené nákladní vozidla naše zrekonstruované silnice opět ničila. To znamená, jsme velice rádi, že právě celníci společně i s policií České republiky provádí ten maximální dohled
let a dohlíží právě na přetěžování těchto nákladních vozidel. Z toho důvodu to byl takový výraz takového poděkování na zasedání zastupitelstva. Myslím, že jednohlasně všichni zastupiteli Českého kraje s tímto darem souhlasili. Především se jednalo o různé počítače, iPady a i některé dalekohledy, které mají například to noční vidění. Při našem posledním setkání, které jsme směřovali k dálnici, tak jsem se loučil a říkal jsem, že budeme přicházet s dobrými zprávami. Což tohle určitě dobrá zpráva je, ale vy máte další dvě. Jedna je, že ve Větřní opět bude zubní ordinace, což se vám podařil úplně husarský kousek, protože zubaři nejsou a vy budete nejenom zubařem mít, ale otevřete tu ordinaci znovu, když tady několik let nebyla. A zároveň vlastně plánujete otevřít i lékárnu. Takže Větřní bude mít teď dvě nedostatkové věci najednou. Jsem strašně rád, že se nám podařilo po cirka dvou letech opět tady otevřít stomatologickou ordinaci. Máte pravdu, že problém dneska sehnat ať už lékaře praktického či stomatologa do obcí měst, hlavně tady v příhraničí. My jsme vždycky měli zde v obci Větřní minimálně dva stomatology, jak v horní části byla ordinace stomatologická, tak i v dolní části. Bohužel obě dvě paní lékařky tehdy odešly do starobního důchodu, to znamená, že bylo tady, myslím, dvouroční vákuum. Já jsem strašně rád, že se nám povedlo sehnat paní doktorku Hušťákovou, která si myslím, že má velké zkušenosti v rámci stomatologie a dokonce i dobrá věc pro naše občany, že jedna i z nás, jelikož se svým manželem přišla do Větřní a dokonce se stala občankou naší obce, dostala i byt, kousek od ordinace, takže já si myslím, že po všech stránkách to bude v pořádku. Velký plus je i to, že paní doktorka Hušťáková nejenom, že bude mít dospělé pacienty, ale nabídla se, že samozřejmě bude ošetřovat i dětské pacienty, to je velký plus taky, co tady můžeme pro naše občany nabídnout, ale možná i pro občany z okolí, kteří se budou moct zaregistrovat. Takže teď v současné době je věc taková, že ať už je to absurdní, ale muselo proběhnout i výběrové řízení na Krajském úřadě v Českých Budějovicích, kde právě včera paní doktorka Hušťáková byla úspěšná. To znamená, že i zdravotní pojišťovny v rámci výběrového řízení přislíbily, že budou platit veškeré výkony. A my jako obec se podílíme na základě usnesení zastupitelstva naší obce, kdy cirka do 2 milionů korun, který máme schváleny, vybavujeme naší ordinaci. To znamená, že veškerá ordinace stomatologická bude vybavena v rámci finančních možností obce Větřní. To znamená, od křesla počíne přes rentgeny a další sterilizátory a dalších věcí my vlastně vybavujeme. To znamená, že to bude i vlastnictví naší obce. Pro naše občany a pro potenciální pacienty dobrá věc. Opravdu společně s paní doktorkou Hošťákovou jsme vybírali ať už křeslo a takové ty základní věci a opravdu už jsme koukali hodně dopředu, takže jsme opravdu se snažili zakoupit hodně funkční a hodně moderní přístroje, to znamená, aby měli naši pacienti bezbolestné ošetřování a podobně. Takže já doufám, že teď bychom měli během toho měsíce srpna veškeré ty přípravy dodělat. V příštím týdnu se má instalovat křeslo, má se tam rentgen instalovat. A myslím si, že během srpna, maximálně měsíce září, bychom měli stomatologickou ordinaci otevřít. To budete mít asi ucpanou cestu z Krumlova do Větřní, protože těch zubařů je skutečně málo a je problém se někde zaregistrovat. Ale vy jste nezůstali jenom u zubařské ordinace, ale vy jste se připravili a domluvili jste se i na tom, že otevřete lékárnu zpátky. Lékárna bohužel také u nás skončila, myslím si, cirka před rokem a také jsme hledali nového magistra, který by u nás provozal lékárnu. Samozřejmě tím, že jsme kousek od okresního města Český Krumlov a je tam de facto mnoho lékáren, který vyloženě nabízí i levnější léky a podobně, tak řada našich občanů začala jezdit do Českého Krumlova. Bohužel současná lékárna, která tady byla, se v úzovkách nemohla tím pádem v rámci konkurence uživit, tím pádem skončila.
Já jsem také rád to, že se povedlo, že máme pro naše občany opět možnost otevření lékárny. Ta lékárna by měla být ne v dolní části, jak bývala zvykem, ale bude v horní části, bude respektive tam, kde dneska máme ordinace praktického i dětského lékaře. To znamená, že ten pacient, který bude od lékaře, může jít rovnou do lékárny a nebude muset jet do Českého Krumlova třeba s horečkou a může si rovnou léky vyzvednout zde. Také je to všechno na, vlastně, jak se říká, obci s tím, že obec do toho investuje některé finanční prostředky, aby upravil nebytové prostory, které tam v tom domě máme. Věřím tomu, že se nám to povede během měsíce srpna, to znamená stejně jako stomatologická ordinace, myslím si, že by se měla i naše lékárna zde otevřít. Pořád hovoříme o obci, ale když už tedy Větřní bude mít zpátky zubaře i lékárnu, tak je na čase říct, jak se podařilo nebo nepodařilo s přípravami udělat z obce Větřní město Větřní. Zatím jsme v té fázi, že my jsme řádně odeslali naši žádost po schválení naším zastupitelstvem této žádosti a mém podpisu na ministerstvo vnitra, který probíhá tam různá šetření, než se to předá na vládu a posléze na poslanecký sněmovny, která bude jako poslední rozhodovat o statutu města. My jsme zde měli cca 14 dní zpět kontrolu přímo z ministerstva vnitra, kde jsme každý kousek obce procházeli, včetně osad, respektive veškeré věci, ty hlavní určitě splňujeme. Docela taková perlička byla, že nám chyběly asi 3 nebo 4 místa pro poskytování ubytování, což jsme měli pocit, že máme řadu toho, takže jelikož skončil hotel Wolf, tak nám opravdu ty 3 místa chyběly a tím, jak jsme projížděli nejenom naší obec, ale i naše osady, tak projíždíme Zátoní a najednou jsme zjistili, že vlastně v osadě Zátoň máme nádherný sporthotel Zátoň, kde jsme vlastně přijali a říkáme, tak my nemáme jenom 3 lůžka, ale máme dokonce jich asi 60, takže jsme tam byli přijati vedením sporthotelu Zátoň, kde nás provedli a ministerská kontrola byla úplně úžasná, nebo úžasla, když viděla, že v našem regionu nebo na našem území obce Větřní se nachází takový krásný hotel s wellness centrem, takže byli úplně úžasní, tak z těch 3 najednou ubytovacích míst bylo plus 60 a ještě v takové kvalitě, o který si vůbec ministerský úředníci nemohli ani nějakým způsobem představit. Takže to byla taková perlička, jinak odjížděli s tím, že nám teď přišel zápis, že po 6 stránkách by se měli splňovat veškeré parametry pro udělení statutu města, takže uvidíme dále, jakým způsobem to projde přes vládu. A teď musíme počkat, až se zase poslanci sejdou po dovolené, protože ti jsou na prázdninách. Tak, uvidíme, jak se sejdou a v jaký pohodě. A uvidíme, nejsem schopný teď přímo datovat, kdyby jsme měli být, nebo kdyby se mohli ten statut obdržet. Samozřejmě měl jsem tu možnost se pozvat předsedy sněmovny. Samozřejmě on teď v současné době ještě naši žádost tam nemá. To, co tady hovořím, musí to projít těma 3 stupněma, to znamená ministerstvem vnitra, který tam provádí některé ty kontroly, pak tu vládu a v poslední řadě potom tu poslaneckou sněmovnou. Ale to už bylo sděleno, že to už není až takový problém, když to projde těma základníma věcma. A ty základní věci v rámci těch kontrol tady jsme měli, já doufám, že ten statut bychom mohli obdržet. Jestli to bude na podzim nebo příštím roce, opravdu nejsme schopni teď datovat. Letní tábory patří neodmyslitelně k prázdninám a za mých mladých let jsme je trávili na táborech v lese. Tak je tomu i ve většině našich výjezdů v rámci pořadu prázdninové návštěvy. V tomto případě se tábor konal ve vesnici Doudlevy a místo stanů či chatiček jeho účastnice spali na pódiu a celou dobu poctivě cvičili. Navštívili jsme totiž partu mažoretek, které se jmenují panenky, a ty si místo pohody na louce uspořádali týdenní makačku, aby jim to na soutěži šlo ještě lépe.
S kamerou Českokrumlovské televize jsme byli už na různých táborech toto léto, ale tenhle, který jsme navštívili v Doudlebech, v sále místního hostince, je trošku zvláštní. Dobrý den. Dobrý den. Představte se nejprve vy a představte nám děvčata a to, co tady v Doudlebech děláte. Doktore, dobrý den, já se jmenuji Tereza Rajová, jsem lektorka twirlingu a máme tady twirlingové soustředění se skupinou Panenky České Budějovice. Jak dlouho takový soubor existuje? Tak to já teda přesně nevím, ale myslím si, že několik už desítek let, tak 15 určitě. A vy jste se tady pěkně takzvaně zašili do Sokolovny, jak kolik času tady přes den věnujete tomu výcviku? Já si myslím, že trénink probíhá tak třeba 6 hodin čistého času denně a pak mezi tím jsou různé přestávky na oběd, na snídaní, na večeři. A je to pojaté taky jako tábor, máte jinou činnost ještě? No určitě probíhá nějaký hry, aby se děvčata uvolnila a odpočinula. Tady děvčata, která tady jsou na táboře, jsou nejen z Českobudějovicka, vím, že jsou tu i z Českokrumlovska. Jaký rozpětí má ten váš soubor, teda kolik členek má a jaký třeba kategorie? Určitě jsou kategorie děti, pak jsou juniorky mladší, juniorky starší a dokonce i seniorky, ale pod tím si nepředstavujte nějaké úplně starší dámy, ale jsou to děvčata nad 18 let. Takže skupiny jsou takto rozdělené a potom to rozpětí si myslím, že jsou takové okolní vesnice, Českobudějovická, České Krumlova, tak. V té vaší kategorii se konají určitě nějaké soutěže, jak si na tom stojíte v rámci třeba republiky nebo kraje? No já bych určitě řekla, že je to jeden z nejlepších klubů v České republice. Tak to máme teda veliký štěstí, že jsme přijeli zrovna sem do Doudleb. Já vám děkuji za rozhovor a divákům ukážu, co jsem se tady naučil. Nic moc. Děvčata, málo kdo má to štěstí, že může při táboře spát na pódium kulturního zařízení, jak se vám tady líbí v kulturáku. Ale jo, dobrý, my už jsme na to zvyklí. Jak se jmenujete? Saša. Aneta. Zuzka. Míša. A netrápí vás tady moc? Ne. Moc ne. Ne. A baví tě nejvíc co, to cvičení nebo ten doprovodný program? Hodně to cvičení. A ty se jmenuješ? Bára. Tady vidím známou tvář, to je Anička, že jo? Jo, já jsem Anička. Ty bys tu předváděla nějakou baletku včera. Nechceš nám to ukázat? Ne, nechci. Ne. Nechci. Tak dívky, která z vás je tady nejdýl v tom souboru? Anet? No a na takovýmhle táboře jste poprvý nebo už jste na nějakým byli? Tak? Poprvý. Ty poprvý? A jak se jmenuješ? Já jsem Majda. Adélka. Káťa. A co už všechno umíte? Už jste byli na nějakých soutěžích? Už jsme byli hodně, já jsem byla jednou na soutěži, protože já už jsem tu rok a jmenuji se Natálka. Ty se jmenuješ? Já se jmenuji Nina a já tady chodím 2 roky. A jak jsou na vás hodní tady vedoucí? Jo, jsou na nás hodní. A ty se jmenuješ? Tereza. A tady máme? Aničku. Taky Aničku. Taky se ti to líbí? Hmm. A nestýská se ti? Ani tak ne. Parta je dobrá. Hmm. Jo, parta je dobrá. Já se jmenuji Šárka a moc se mi na tomhle táboře líbí, spí se tu dobře, trenérky jsou hodné i trenérové. Máme tady trenérku Veroniku, která má na svědomí celý tento výcvikový tábor, abych to tak nazval vojenskou terminologií. Můžete se představit celým jménem? Dobrý den, jmenuji se Veronika Kadlecová a jsem trenérkou twirlingové skupiny Panenky České Budějovice. A můžete říct něco k té historii, jak dlouho teda funguje klub? Tak tento rok fungujeme 17. rokem a naše skupina se dělí na majoretkovou skupinu a twirlingovou skupinu. Určitě za tu dobu je tam nějaký úspěch, čím se chlubíte nejvíc? Tak co se týče skupinových vystoupení, tak jsme dosáhli titulu mistr České republiky a již trochu dříve v historii i titulu vicemistr Evropy. A děvčata jsou hodná? Jak se to tak vezme? Spíše ano.
rámci oblíbeného kulturního léta zavítal před několika dny do Hořic na Šumavě František Ringo Čech se svým prozatímně osvobozeným divadlem. Dívčí válka je klasika, kterou zná většina českého národa nazpaměť. Přesto její protagonisté vždy znovu překvapí některými improvizovanými poznámkami. Z úst samotného principála šlo tentokrát o aktuální a místy i velmi štiplavé politické glosy. František Ringo Čech se v Hořicích cítil dobře a bylo to vidět, jak na pódiu, tak i mimo něj. V následující reportáži jsme hovořili s některými účinkujícími herci. Rozhovor se samotným Františkem Ringo Čechem uvidíte v pořadu Svět podle Matěje. Dobrý večer, vážení přátelé. Dovolte, abych vás pozdravil a přivítal na vystoupení Čechova prozatímně osvobozeného divadla tady u vás bez toho. Hořicích na Šumavě. To víte, že vím dobře, kde jsme, takový blbec zase nejsem, ale chtěl jsem dělat legraci hned od první minuty. Proto jsem nasadil laťku humoru takhle vysoko. Uvidíte, takhle legrační bude celý představení. Nesem tu sekeru! Podívejte, co ty čuzi se mnou dělali. Totálně mě rozladili loutru. Za tu horu. Za vysoko. Mám frajáru. Horino. Horino, co je to tam za ptáka? To je Dudek, babi. Víš tak náhodou. Mojdo, my jsme se viděli mnohokrát na portě spolu. Prozradím na tebe, že s nám jezdíval dělat porotce. No jezdíval, mám pocit, že jednou, ne? Ne, víckrát. A pak jsme se taky viděli samozřejmě několikrát při dívčí válce a ty jsi tomu zůstal věrný. Kolik let už to? No, tak my jsme měli pauzu, protože, nebo já a Olda Navrátil jsme měli pauzu, protože to tak jako vyplynulo, že jsme každý měli svoje už záležitosti, svoji práci, takže před lety jsme prostě Ota, Jirák, Olda a já jsme odešli. No a pak mě asi před 4 rokama Ringo oslovil zpátky, no tak jsem zase zpátky. No. Rád nastoupil na starou loď? Sice jsme se domluvili, že prostě pokud budu mít čas, jo, protože přece jenom toho je trošku víc, mám toho víc, ale zatím to vychází, že jo? Pochlup se, máš toho víc. Já některé věci stíhám a vnímám, ale samozřejmě třeba divadelní věci nechytám. No, tak já jsem teďka docela, jsem zahákovaný ve Studiu 2, což je objekt v paláci Fénix na Václavském náměstí, bývalé kino Blaník, kde hraju asi ve 3 věcech. Teďka vlastně poslední, teď jsme hráli na Vyšehradě i Poprask na Laguně. No pak mám jedno představení v Činoherním klubu, jedno v Karlíně, to je Noc na Karlštejně, kterou hrajeme už asi 12 let. Nebo a co hraješ v Noci na Karlštejně? Ve Voda Bavorský, co hrál Miloš Kopecký ve filmu s Vaškem Vidrou. Ano. Hrajeme tuhle dvojici. Se ptám, protože můj kamarád, když to inscenovali v Krumlově, tak hrál paní Ovku. Paní Ovku, to je taky dobře, to je docela vděčná role. No. No a teď jsem vlastně včera jsem skončil, to byly 2 představení na Pražském hradě, Podsta Shakespeareovi se to jmenovalo, kde to bylo vlastně, pan profesor Hilský dělal takového průvodce a byly to ukázky z různých her a mimo toho průvodce byl ještě takový jako průchozí postava Honza Tříska, který recitoval Shakespeareovi sonety. Mm-hmm. Takže jsme měli premiéru a včera derniéru. Premiéru i derniéru? Ne, ve čtvrtek byla premiéra a včera byla derniéra. To škoda, ne? No tak zkusilo to tak. Se to, mělo to velký úspěch, takže doufáme, že příští rok Honza zase přiletí a uděláme to znovu. Jak se hraje s takovou legendou? Já jsem s ním vlastně skoro nepřišel do styku, protože on dělal ty spojováky víceméně, takže tam jsme akorát si vymysleli v závěr jedné scény, já Falstaff, jo, a on tam jako přicházel, tak jsme tam měli takovou kratičkou výměnu, že jsem na něj mluvil v ten závěr svůj, že říkám velké tělo, lepé tělo, velkolepé tělo, a on tam
se tvářil jak cizinec, že jo, jsem mu vysvětloval, tak to byl jediný vlastně to, jediný styk s ním, jinak jako jsme se míjeli. Kdy tě uvidíme v nějakém filmu, nebo chystáš něco nového? No, chystám. Mám smlouvu před podepsáním, ale nerad bych to zakřikl. No, takže zatím ne, máme se těšit. Zatím ne, jestli se podaří, tak mělo by se začínat 22. srpna. Už. Moje dopřeju úspěšné léto. Děkuji, rád jsem tě viděl. Aby to všechno klaplo a strašně rád jsem se s tebou poletě zase potkal. Doufám, že se nepotkáme za těch 15 let, nebo kolik jsme se dlouho neviděli. To asi tak dlouho ne, ale slíbíme si to. Utíká to, slíbíme si to před kamerou. Před kamerou. <Jo. laughs> Děkuju. Co pořád máte s tou vlastnou? Já ji nechci. Prostě. Já za to můžu, že mám slabost pro krokovice. Vy máte, holky, takový zvláštní šmrnc. Pane Oldřichu, bez vás si už v podstatě nelze dívčí válku představit, i když jste chvilku z toho vyskočil, ale ta vaše role je tam nezaměnitelná. A dokonce jsem slyšel špitat tady, že jste kvůli tomu, aby v Hořicích byla sestava kompletní, přijel z dovolené. No ano, to jsem přijel. Představte si, že já jsem teď na chatě, žiju na chatě a občas teda odjedu někam něco udělat. No a teď už to je taková poslední akce a tak se mě sem hrozně nechtělo. Opravdu ne, to se vám přiznám. Z té chaty. Z té chaty. Ne jako do Hořice, ale. Ne, z té chaty se mě nechtělo, ale právě, že jsem jel, protože jsem jel do Hořic, říkám tak do Hořic, jo, protože to je nádherná cesta. Když jedete od nás ty Červené Lhoty, u Třebíče, to není ta Červená Lhota, kde je ten vodní zámek, ano. Tak jedete překrásnou krajinou, Jindřichův Hradec, Třeboň, Borovany, Český Krumlov, Hořice na Šumově, nádhera. No, to nemá chybu. Ne. Stihnul jste se aspoň zastavit v Krumlově? Ne. Já jsem se nestavil, protože jsem letěl jste sem. Chtěl, abych tady byl včas, což jsem teda byl bohatě. I když jsme v Hořicích, mě to samozřejmě nedá, abych se nezeptal, protože jsme Českokrumlovská televize. No. Co vy a Český Krumlov? Já jsem v Českém Krumlově byl mockrát a mockrát jsem tam i točil. Rafťáky třeba, ano, ty se točili hlavně v Českém Krumlově. Takže jenom pracovně nebo rád i osobně? Rád i osobně, akorát Český Krumlov má jednu chybu, stejně jako Praha, že je tam strašně, ale strašně narváno. Turistů. Narváno. Malé Tokio se tomu říká. Malé Tokio, no. Do Krumlova v únoru, no, bohužel. Únoru, ano. Co vás čeká po létě? Ale teď máte asi divadelní prázdniny a trošku odpočíváte, jak jste prozradil na chatičce, takže ano. To má každý herec rád. Ano, velmi. No, já teď ještě tak měsíc sice se občas něco natočím, ale budu na té chatě, ale od září budu zkoušet jednu hru za druhou, dokonce dvě souběžně a končím 15. května příštího roku. Jestli to přežiju. To je narváno teda. No, to je strašný. A v jednom divadle nebo ve víc na více scénách? Ve čtyřech. To jste akční muž teda. A určitě ještě mezi tím stihnete nějaký ten seriálek a k tomu nějaký film, ne? Film nevím, ale točit budem, ano. Jo, takže si vás doma vyfotografovali a půjčou si fotku. Tak. Já vám přeju klidné léto, užijte si tu chatičku a jsme rádi, že jste přijel. Díky, nashledanou. Naděláme v nich tačínku! Tak pomalu, kamaráde. Tvý šárky, které nikdo fašílouko dělat nebude. Tvý kazy uděláme fašílkou. Tvý fašílky nikdo kazy dělat nebude. Taková nespravedlnost, že z mý šárky fašílku jo, a z tvý kazy fašílku ne. Já s tobou, chlapci s tobou. Tak. A to jo. Roman z Kamene v Hořicích na Šumavě, dobrý den. Dobrý, čau. Co vy a jižní Čechy poslední dobou, jste tu často nebo méně často? Právě, že méně často. Já jsem si říkal, já jsem tady u toho Českého Krumlova a okolí strašně dlouho nebyl, takových minimálně 10 let, takže já jsem na všechno koukal jako blázen, všechno takový hezký, čistý, příjemný. To je právě těch 10 let taky, co to nebyla dívčí válka, jsme se dozvěděli. Jo, to ani nevím. František Dinkoček říkal, že myslel tak 3 roky, ale ve skutečnosti se kváže, že to 10 let. Kde se teda pohybujete, když míjíte jižní Čechy?
No já teda po celé republice, to je zvláštní, že do těch jižních Čech jsme strašně málo zavítali v poslední době a já hraju už vlastně v tomhletom představení Dívčí válka a tady jsme teda opravdu strašně dlouho někde ani v okolí jsme nehráli, takže ono, je to zvláštní, hrajem po celé republice a sem se nějak nemůžeme dostat. Tak připomenu divákům, s kým jezdíte a s čím jezdíte po republice. No je to Dívčí válka, kterou napsal Ringo Čech, šílený, a je to prostě takový příjemný představení. Co potom... Jo, takhle, já jsem myslel třeba s jiným divadlem, ještě jezdíte ne, s někým. Ne, to jsem právě říkal, že už jezdím jenom tohle, to už dál už nechci, já už chci jít na takovou dlouhodobou dovolenou. Takže odpočíváte víceméně? No, tak teď jsou prázdniny, tak teď už to stejně moc není, no, čekám nějaký seriál a tak dále, tak jako lehce v rytmu. No, co publikum tady, pamatujete si na nějaký zážitky tady z Hořic z těch minulých let? No to ne, to já si skoro vůbec nic nepamatuju, hlavně text, ten si nepamatuju, což je asi dost důležitý, ale já už si nepamatuju, kdy jsem tady byl, s čím jsem tady byl, ale vím, že se, ale to už je hrozně dávno, jestli je to 10 nebo 15 let, co jsem tady dělal, s kým, nevím, netuším, vůbec nevím. Filmy, kde jste hrál, se hrajou do dneška, to je asi záruka toho, že se povedli tenkrát. Podíváte se někdy na ty staré filmy třeba před 10, 15, 20 lety? Ne, já jsem snad jeden z mála lidí, který, já jsem neviděl ani Prince a Chuďase celýho, jenom tak občas nějaký úryvky. V podstatě já na filmy, nebo vůbec, i když tam mám malou roli, nebo, tak na to nekoukám. Vůbec, já to prostě nesnažu ten můj ksicht ještě vidět ještě jednou v televizi, takže já to vůbec neznám a nevím, netuším. Tak když už jste po letech zavítel do Hořic, tak přeju, ať tu máte nějaký zážitek. Tak ať je příjemný a děkuji za rozhovor. No, vy jste zlatý lidi, děkuji pěkně. Vylezte z toho křoví kníže a chovejte se důstojně, poznal jsem vás hned po prvním kuku. Jako jestli vám něco nejde, tak je to napodobování ptactva, na vaše chavá imitace ptáka. Pani Sandro, vy už jste v půvabném kostýmku, já si nemůžu nespomenout, když jsme byli před pár měsíci na Fidlovačce a viděli jsme vás úžasnou v roli v divadelním představení Dohazovačka. Ano, ano, ano. Kde s Eliškou Balcerovou excelujete. Pro mě to byl neskutečný zážitek, takže tak to skládám na obrazovce a před kamerou ještě jednou kompliment, protože to bylo úžasný. No to já vzkážu do divadla, děkujeme, to je opravdu, super. Opravdu teda zážitek mimořádný. No a jak jste se dostala k Frantovi Čechovi a Dívčí válce? Já jsem s Františkem točila v České televizi Zázraky přírody a Frantovi se líbilo, jak jsem vtipná. Načež mi řekl, že vlastně jeho žena, výborná asistentka Magda Čechová, že už mu o mě kdy, jako říkala kdysi a že mě tenkrát říkal, vidíš, jak jsem blbej, mohl jsem tě už dávno mít jako herečku, ale já jsem tenkrát Magdě řekl, že nemáš prsa. A já jsem opravdu takhle prošvihla minimálně 10 let u Franty prostě v angažmá tím, že jako mě neznal osobně, neměla jsem prsa, tak protože Franta, jak všichni víme, že jo, má heslo, co platím, to klátím, takže jo. No a nicméně jsme se setkali na Zázracích přírody a František mi tady nechal hrát kazy, tak jsem si tu roli tak pěkně připravila, aby to sedělo hezky dohromady s tím naturelem mého manžela, kterého hraje, toho bivoje hraje Roman z Kamene v současné době. Jsme taková povedená dvojka. Já si vás pamatuju i z nějakých televizních věcí, dělala jste to cestováníčko. Ano, ano, jo, Bedecker, ano, Bedecker, Německo, my jsme jezdili Německo, ano, Německo, ano. Kde vás teď můžeme vidět v nejbližší době, co připravujete? No, v současné době je před premiérou v divadle na Fidlovačce, to zvou všechny, současná americká hra Umění vraždy a je to dobrá detektivka. Vede to jako nějakým směrem a najednou se to tak, jak to bývá, otočí všechno o 180 stupňů a hraju takovou lehce psychopatickou paní, takže vás opravdu srdečně zvu. A televize a film? Televize uvidíme, teď se něco chystá do televize, ale o tom ještě nechci mluvit, já, protože není podepsaná smlouva, takže uvidíme. Všichni. No a film, tak já doufám, že Marie Poledňáková, tý teda přijde, aby se uzdravila, protože s tou jsem dělala vlastně dva filmy, které mě bavily, Líbáš jako Bůh a Líbáš jako Ďábel. A Maruška je teďka v nemocnici, že měla nějakou srdeční příhodu, takže já doufám, že to Marie dá a že ještě natočíme nějaký film spolu. Teď mě napadá, kdo by měl být ten třetí, kdo by měl líbat, když je tam i Bůh.
Bůh jako ďábel, i Bůh i ďábel, tak koho třetího by mohla ještě vymyslet? No, to nevím, necháme to na Marie, ale ona má hodně bujnou fantazii, takže něco jí napadne. Dohazovačka ještě funguje stále? Dohazovačka se hraje teď teprve druhou sezónu, takže a táhne, tak neskončí. Takže ano, takže srdečně doporučuji a jezdíme s ní i na zájezdy, takže je možný, že zavítáme zrovna k vám. To by bylo moc dobře. Já vám moc děkuju za povídání a milí diváci, jestli budete mít možnost se podívat, tak na tu dohazovačku určitě běžte, stálo to za to. Díky. Díky, mějte se hezky, naschle. Myslím, že jste spokojen, když se podíváme takhle za nás do publika a jak hodnotíte celkově probíhající programy Hořického léta. Dneska jsme zvlášť spokojení, protože Dívčí válka je kulturní prostě představení a jak je vidět, jako tak to funguje a fungovalo už vždycky. Takže máme úplně nabito, takže jsme nadšení. Příští rok přijede tudíž taky Dívčí válka, myslíte? To ještě nevíme, uvidíme, v každém případě jsme se s Ringo Čechem domlouvali už dobrý den, že má taky bigbeatovou kapelu, takže nevím, jestli Dívčí válku, ale s Ringo Čechem určitě něco vymyslí. Tak to je fajn, on právě říkal, že si myslel, že to nebylo tak 3 roky a on je to 10 let. Bylo to 10 let už, to je Dívčí válka. Možná je to oblíbený představení, že jo, tady to zlidovělo. Je to velmi oblíbený a ta návštěvnost byla vždycky veliká. Co nás čeká ještě do konce Hořického kulturního léta? Tak příští týden nás čeká Open Air Fest, takový mladý kapely Síť, se to jmenuje. Jsou to mladí, celou republiku známí kapely, jako Jaksi Taksi, Zakázaný ovoce nebo Parkán, takže si myslíme, že to bude dobrý festival. A další program a jsou další program potom je v srpnu, začínáme 200 letý výročí Pašijových her, na který bych taky velice rád pozval. Že to bude výroční představení. Můžeme připomenout té souvislosti, že v Českém Krumlově v Klášterech dosud je výstava o 200 letem výročí Pašijových her. Tak já vám děkuji za rozhovor a my se společně těšíme, až přijdete do Hořic na Šumavě. Taky děkuju. Tradiční pouť svaté Máří Magdaleny, která se konala v okolí starobylého kostela v Černici, měla opět své neopakovatelné venkovské kouzlo. Neokázalá akce pořádaná obcí Mojné je každoročně oblíbeným místem pro přátelská setkávání a užívání si poklidné atmosféry tohoto malebného kouta Českokrumlovska. Na pouť jsme zavítali s naší televizní kamerou.
jsme přímo na pódiu přírodního amfiteátru v Hořicích na Šumavě a s námi je tady hlavní protagonista, hlavní hvězda dnešního večera, František Ringo Čech. Dobrý den. Dobrý večer. Vy jste sem jezdili poměrně často do Hořic, teď se sem vracíte asi po 5 letech, máte k tomuhle místu už nějaký užší vztah a k lidem zdejším? My máme Hořice strašně rádi, ale zmíl jste se stejně jako já, když jsem mluvil se starostou. Já jsem myslel, že jsme tu byli před 3 lety, je to 10 let. 10 let? 10 let, byli jsme tu 3krát, já jsem tady měl i samostatný program. Tady je to ideální, prosím, já to tady mám rád, prostě skvělí lidi, skvělý hlediště, skvělý, teď i skvělý jeviště, je to šikovná vesnice. Já myslím, že ten vztah k těm jižním Čechám je asi užší, my jsme se o tom i předtím bavili, já jsem o tom něco zaslech. Vy máte něco společného s Římovem? Já jsem, naše rodina je z Římova, čili Římov to je moje vesnice, dokonce jsem si tam předloni koupil i hrob. Dal jsem tam zatím dědečka s babičkou, brácha mi tatínka s maminkou nedal, tak jsem dostal dědečka a jsou v Římově a já tam k ním velmi brzo přijdu. Je to připravenému štěstí přeje. Tak to je hezký kredo teda, ale já myslím, že radši ještě trochu pobejt. No tak ještě se mi nechce, ale pánbu zavolá hochu a jedu. Já jsem tady předtím, než jsme začali tenhle rozhovor, vyndal z takový igelitový tašky 3 desky, co období s Jirkou Schellingerem. Mě to nedá, abych se nezeptal, i když to 100x, 1000x možná bylo všechno řečeno, ale bylo to i moje období, miloval jsem tu muziku. Já se zeptám, co se vám vybaví první v hlavě, když se vysloví Jiří Schellinger? Krásných 8 let nezapomenutelných, to se nedá vyjádřit nějak. 8 let jsme spolu strávili a bylo skoro manželství, v dobrém slova smyslu. No. Byla to nádhera, no. Teďka jsem zrovna jsem se dozvěděl od Zuzany Bubílkový, že Uhlíř mě šíleně nenávidí a má mi to za zlý, že jsem Schellingera přetáhl do své kapely a já jsem si vlastně uvědomil, a že by měl od něj takových těch holubých domů 10, což je pravda. Uhlíř je velmi šikovný skladatel, no ale Jirka by nic nenapsal, kdyby nepřišel ke mně, tak by všechny ty nádherné písničky nebyly, že by zpíval Uhlířovi. Mě to, ta vaše odpověď mi podává jednoznačný důkaz, že rocker nepřestává bojovat žádným svým věkovým obdobím, ano. Což je asi hezký z druhé strany, protože v některých sférách se potom podají ruce a většině nepřátelé, ani to nejsou tady nepřátelství, to je spíš takový škádlení, je to tak? Teďka na sklonku svého uměleckého života jsem se smířil se všema. I s plešatou zpěvačkou, s Petrem Jandou se máme rádi a přiznal jsem mu, že opravdu jeho zásluhy jsou obrovský. Je to výtečný skladatel, výtečný zpěvák, je prostě, já myslím, že ze všech lidí tady rockových je Petr Janda číslo 1. A hned po něm Olda Říha. Olda Říha samozřejmě, já si myslím, že stejně to období, kdy jste hráli v té největší síle, že prostě má pořád co říct dnešku a dnešek by z toho měl pořád ještě čerpat a žít. Jo. My sem přijedeme s kapelou, já mám kapelu, no. Shut Up, pořád. Mladý kluky z Prahy a děláme právě rockovej Schellingerův repertoár a můj, ten náš společný. Tak jsem se teď domlouval se starostou, že příští rok přijedeme s Big Beatem. Já jsem o tom mluvil předtím, protože dneska je doba revivalů a revivalů Jiřího Schellingera po republice na seto. Ale my nejsme revival, že to jsou moje věci, no, právě. To já tomu rozumím právě, ale já se chci zeptat na to, že někteří tvůrci, autoři, interpreti nemají rádi vlastní revivaly, nebo jak se na tom vy, jste rád, že ty písničky žijou, nebo necháte je žít ty kapely, které hrajou? Já myslím, že ten revival, že ten naprostý nesmysl. A vždycky, když s nima přijdu do styku, tak říkám, proč vy idioti neskládáte vlastní hudbu? My jsme všichni ta naše generace věděli, že cesta je jedině přes vlastní písničky. Ať to byl Petr Novák, Olympik, Mephisto, prostě Karkulka, Donald. Všichni jsme dělali vlastní věci. To já strašně rád slyším. Já nepotřebuju YouTube jako revival, to si pustím YouTube originál. Takže dejme tomu po nějakou venkovskou zábavu, ať si to kapela hraje, ale vystupovat. To je něco jiného na tancovačce, ale někdo udělá jenom celý takovýhle, jako je ABBA, no, jezdí s ABBA, no, tak
Je to jenom na tancovačku, to máš pravdu. Jo, nesmíme zapomenout taky na to malíství. Já jsem se chtěl zeptat, čistě hypoteticky, kdyby třeba Národní galerie vám zadala namalovat takovou mini epopej, třeba čtyřdílnou, z posledních 25 let života téhle republiky a nechala vám tu volbu výběru, která čtyři zastavení si vyberete, tak... Byly by to čtyři plátna a na nich by bylo napsáno na prvním hovno, na druhým nasrat, na třetí kreténi a na čtvrtý debilové. A bylo by to šmahem nebo... Takhle spontánně, no je to popis reality, takhle já vidím současnost. A jaká bude budoucnost, co by se mělo stát? Velmi špatná. A bude někdy dobrá? Někdy třeba? Já myslím až po válce, že se to zase trochu... Bude občanská válka, to všichni dělají proto, aby byla, no a já už se jí, no možná, že se jí dožiju, ale už tam bojovat nebudu vy, jo, vy zhubnete v té válce. No to, můj děda byl hubený taky, tak uvidíme, jak to dopadne všechno. Dívčí válka je legendární vystoupení, těší vás to určitě, že s ním můžete jezdit po této republice a zájem lidí je neustálej, neutuchající. Neskusíte ještě něco jiného pro ně novýho? Třeba? No tak my máme, já mám 5 her. Já vím, ale ale dívčí nový. Válka je naprosto bezkonkurenční a mám třeba Titanic je daleko lepší hra, než je dívčí válka, ale dívčí válka je nejoblíbenější a na ní přijde, máme 45 let vyprodáno. To je naprostý unikát. Jak dlouho máte vyprodáno dopředu to představení? Jsou třeba operní pěvci, který mají 3 roky v kalendáři? Ne, to mi ne, protože Pragokoncert pořádá sám, takže to není žádným velkým předstihem, ten měsíc, dva dopředu jedeme. Stejně je to úspěch a já vám přeju, aby se vám to všechno dařilo a díky za rozhovor a ať se vám tady líbí v Hořicích a to už se stalo. Děkuju, nashledanou. Pohoda pro vás i vaše děti ve stáji Pohoda. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Každý všední den a v sobotu dopoledne vám dovezeme hnědé a černé uhlí, uhelné brikety, koks, ale také palivové dříví nebo ekobrikety. Po telefonické domluvě i mimo pracovní dobu. Najdete nás v Českém Krumlově v areálu Ambitu a v Kájově u vlakového nádraží. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Bylo, nebylo. Žili byli král a královna. Představte si, že byla jednou jedna pohádková země. Vraťte se s námi do časů bájí a pověstí a vyslechněte povídánky bájného vypravěče. V kompletu, který jsme si pro vás připravili, najdete 26 pohádkových příběhů, jimž nechybí kouzlo ani moudrost klasických pohádek. Na 3 DVD najdete příběhy o skřítcích, princeznách, čarodějích a dalších bytostech z fantastických světů. Až jedno. Objednejte si tento unikátní box, obsahující knihu a 3 DVD, který pro vás načetli titáni českého filmu a dabingu, jako jsou Vladimír Brabec, Pavel Trávníček,
Jan Kanyza, Pavel Soukup a Jan Přeučil. A pouze nyní, navíc k tomuto unikátnímu kompletu, určenému dětem do 100 let, získáte jako bonus CD Symbiózy z českofinského moderního houslisty Kristiána. Toto vše si objednejte na stránkách www.povídánky.com. Tento pořad vám přináší Vlašský dvůr a kafe Synagoga. O princi s popleteným srdcem. Žili byli král a královna, kteří byli náramně rozmařilí. Stále se jen bavili a utráceli, zábavy pořádali a o víc se nestarali. Zřejmě tím rozhněvali samotného Pána Boha, protože jednou uslyšeli z nebe hlas. Že jste byli tak sobečtí a namyšlení, narodí se vám syn s popleteným srdcem. Manželé se hrozně ulekli a nějaký čas dělali první poslední, aby se napravili a boží hněv odvrátili. Dny ale běželi, nic divného se nedělo. A tak jim zas odtrnulo a znovu se zkazili. Ještě se těm slovům posmívali a prohlašovali je za pouhé slyšiny. Po nějakém čase se jim opravdu narodil syn. Přesto se dál smáli, že mají chlapce se srdcem zdravým a zase vedli své životy nemravnými způsoby. Čas běžel jako splašený a než kdo mrkl, byl z prince mladík, který již mohl pomýšlet na ženění. Jenže tehdy právě došlo na ono popletení. Princ stále shledával, že se mu dívky třeba z hezké nelíbí. A co hůř, že ho to v lásce táhne tam, kde se jiní muži přátelí. Když měl pocit, že to nemůže déle skrývat, svěřil se s tím tajně rodičům. A to potom vypuklo boží dopuštění. Ti dva se málem pominuli, když se konečně dozvěděli o onom popletení. Nevěděli, co dál. Co počít s princem, který není na ženění. Rozčílili se a prince vyhnali pryč, jako by byl cizí. Princ byl zoufalý a strašně se hanbil za své nenáviděné neštěstí. Šel světem, kam ho nohy nesly, a hledal pomoc. Musel bloudit dlouho, protože lidé se tehdy božích trestů báli a každého, koho stihli, se stranili. Přesto našel princ dobré lidi, kteří mu poradili, aby šel na konec světa, a tam požádal o radu slavného mudrce. Princ tedy putoval dál, až mudrce nalezl a dozvěděl se toto. Tvé neštěstí rodiče trestá a tebe zkouší. Obstojíš-li, pak budeš šťastný. Činí-li Bůh někoho nevinně nešťastným, pak nedovolí, aby byl ve svém žalu sám. Je víc takových lidí s popleteným srdcem. Jdi a zkus, jestli tě uctí upřímným přátelstvím. A to si pamatuj. Kdo jaký je, je jeho věc. Může to být tvé tajemství, nebo to svěřuj jen moudře důvěryhodným osobám. Nikoho kolem sebe neučiň násilně sobě podobným. Pak jedině budeš šťastný. Princ mudrci poděkoval a opět se vydal do světa. A vskutku našel lidi se stejně popleteným srdcem, kteří byli šťastní. A dokázali dělat šťastnými i lidi kolem sebe, aniž by dávali najevo, že jsou jiní. Princi se brzy vrátil úsměv i síly. Naučil se mnoho užitečných věcí, poznal lidi se srdci takovými i onakými, a když přišel čas,
vrátil se do vlasti. Po návratu zjistil, že jeho rodiče zemřeli a že se všemožní páni přou o to, kdo bude vládnout. Prince uvítali a hned ho učinili králem, aby byl roztržkám konec. Byly mu sice nabízeny nevěsty ze všech stran, princ však pevnými slovy odmítal. Prohlásil, že je sloužícím té země a nechce se rozptylovat manželstvím. Dědice si prý zvolí, až se přesvědčí, kdo je k tomuto úkolu nejvhodnější. Brzy skutečně takového člověka našel a připravil ho na nástupnictví. Své vlastní popletené srdce si král učinil svým hájemstvím. Jednou za čas vyrazil k těm, kteří na tom byli stejně, a u nich si mohl oddychnout a být šťastný. Tam nebyl sloužícím vlasti a měl-li někoho rád, byla to čistě jeho věc. Život tak činil sobě i jiným krásným. A radoval se ještě víc, když zjistil, že jeho nástupce má vlastní rodinu, kterou pak poctil svým kmotrovstvím. A přece do jeho života dopadl ještě jeden stín. Přitáhl jednou k jeho zemi podivný, jakoby šílený voj, co hlučně vykřikoval: jsme lidé s popletenými srdci, jsme tím pádem lepší než ostatní. Kdo se nám ode dneška nebude klanět, nebo se dokonce odváží si nás ošklivit, bude stižen strašlivým nepřátelstvím. A chtěli v království zavádět své mravy. Tu se král rozlobil. On sám žil s tím údělem celý čas a nyní viděl, jak ti lidé jeho neštěstí zhanobili. Povolal celou zem, postavil do čela svého nástupce a prohlásil ho novým králem. Pak se otočil k hlučným šílencům a promluvil k ním: já sám jsem se narodil s popleteným srdcem. A i přesto jsem žil vždy co nejlépe. Kdo si však kvůli čemukoliv myslí, že je lepší než ostatní a nechává se zboštit, ten si zaslouží vypovědět. To také poradil svému nástupci a ten tak přikázal učinit. Každý se na tom chtěl přičinit a tak všechen lid vyhnal ty šílence pryč ze země. Poté jí vládl ustanovený nástupce, protože bývalý král už se nechtěl vrátit na trůn. Místo toho se vydal do světa a poučoval lidi co nejvíc o srdci, protože i to může být spletené. Je to ale vždy hlava, co blázní. Není důležité, zda ti Bůh žehná nebo tě zkouší. Důležité je, zda obstojíš. Není důležité, co jsi kdy prodělal. Důležité je, zda jsi ve zkouškách obstál. Zda jsi dobré dál hledal a zlé nešířil. Tento pořad vám přináší akciová společnost Cartamus, váš dodavatel tepla. Obec Nedabile leží 6,5 km jihovýchodně od města České Budějovice. Rozkládá se na jižním svahu malebného údolí Zborovského a Vidovského potoka při silnici 2. třídy České Budějovice Trhové Sviny. Katastrální území obce má velikost 238 hektarů a k 1. lednu 2008 je celkový počet obyvatel 320. První písemná zpráva pochází z roku 1346, kdy Havel, řečený konc Nedabile, daruje kostelu ve Střížově desátek z poplužního dvora Nedabily. V dalších letech patřila Nedabile k panství Komařickému.
Kolem roku 1450 se připomíná o Dolensku Mařic. Jeho šrot držel statek jen snedabilý. Roku 1457 po smrti Jana z Komařic připadl jeho majetek včetně vsi Nedabile na krále Ladislava. Další zprávy jsou z roku 1522, kdy Petr z Doudleb prodává ve Zdoudleby a Borovnici dvory Kmecí, Straňany, dvůr v Perném, Nedabily a Strážkovice Václavu Metelskému z Felsdorfu. Od té doby patřila ves Nedabile k městským statkům budějovickým až do roku 1849. V 16. století došlo k hledání stříbrných rud i v okolí města Budějovice. Zjistilo se, že v celém pásmu táhnoucím se od Rudolfova až po Vidov se nachází stříbrná ruda. Písemně je doloženo těžení stříbrných rud i v katastru vsi Nedabile, kde jsou zmiňovány cechy svatá Anna již od roku 1522 a cech Zlatý Jelen. Těžba nebyla úspěšná a proto byly kolem roku 1835 těžařské práce zastaveny. Po zrušení patrimonijní správy v roce 1849 byla ves Nedabile sloučena se vsí Doubravice. Během roku 1934 byla na žádost obce povolena rozluka těchto dvou obcí. Opětně byly obce Nedabile, Doubravice a Vido sloučeny někdy roku 1943, kdy byla ustanovena správní komise, její správu řídí obec Doubravice. 8. srpna 1945 byly opět, ale již definitivně, odděleny obce Nedabile a Vidov od obce Doubravice. V průběhu druhé poloviny 19. století vznikaly v obou obcích často požáry, které zničily obytná i hospodářská stavení. Proto se rozhodli starosousedé Jan Starý a Tomáš Říha zakoupit hasičskou stříkačku, na kterou přispěli také další občané Nedabile. Stříkačku pak všichni společně zakoupili od města Budějovic. V roce 1912 byla postavena dřevěná kolna, která sloužila jako hasičské skladiště a v květnu 1936 byl v Nedabili založen hasičský sbor. Ten měl v začátku 22 členů. V letech 1886 až 1898 řídilo obecní záležitosti volené zastupitelstvo, v jehož čele stál starosta spolu s prvním a druhým radním. Od roku 1898 sídlilo představenstvo přímo v obci. Toto představenstvo se volilo každé 3 roky. Z významných událostí se připomíná pozorování komety v roce 1910. V letech 1912 a 1913 byla postavena nová budova školy s nákladem 86 975 korun a dne 2. ledna 1914 bylo zahájeno vyučování.